Čau, Libare. Kdo to je? Martin. No, co Nazdar. děláte? Nic. Válíme se. Ne, Je horko. kam jdeš? Do města? Já jsem se taky zbudil, se nedá tady v tom horku. No právě říkám, že horko. No, co chaloupka, rozbitá furt, viď? No, No. hlavně, že se neprší. No. No, to s tím, no. A co oči? Furt dobrý ještě nebo natýkaj? No, já vidím, dobrý, že. Jo. Mi řekni, že jsi od něj nechal takhle zmlátit, ty vole. Dobře, moc dobře víš, já nemůžu na nohy. No. No. Jo, jako sílu máš, ano, sílu máš, ale na ty nohy to. Si myslím, že Já mám to na nohy. kdyby si stál dobře na nohou, tak si myslím, že by si do té plešaté hlavy jednu hornickou trefil a... Ten mi teď nevadí, ale ten hajzl, malej. Jo, Filip. Filip. Jo, Jo. jo. No. A tak on do tebe jenom zbaběle kopal určitě, nevěřím tomu, že on... No, Jo, no. Právě, říká se se mohl zvednout. právě no. A nebyl nikdo, aby mi pomohl. No kdybych tam byl já, když tě dokopal, tak víš sám, že by mě, že bych ho zabil. No, já vím. No. A tam jdete do města, nebo to? Nejdeme, my jsme, víš, Mluvíš. jo takhle. Jsi tam, Libore? Kde jste? My jsme doma, víš, se opalujem. Jo, opalujete se, já taky. Jo, dneska horko. Tady by přímo sluníčko a jsem byl z toho hotový už. Jo no. A dneska tam byl? A dneska tam byl Pešoun? Nebyl. No. Já už životu nepotřebuju. No právě o to jde, že jo, že se směl zbouřit a že jsi měl takhle si, no. My jsme viděli vlastně video, jenže oni to všichni lidi už ví, že to, ví, Jo, tady byli, nebo? no ale oni to všichni ví, že to rozbil on a ví, už mu tam lidi píšou, že, No jo. že to je pravda tak, takže on je úplně debil, víš jak. No jo. A všichni lidi chápou taky, že máš strach před ním, rozumíš, protože tam není nikdo, kdo by se tě zastal, rozumíš. No není. No, Já nemám se ho strach, já se mohu pohybovat. no právě no. Když ti takový to, tak on jakoby sílu taky bude mít, že jo, ale když tě jako nasadí, tak Jo, no. má možná, ale No. není všechno. Dobrý no, my jsme tady to, víš, teď čekám na přítelkyni, tak jsme ti chtěli jen tak zavolat. Pozdravuji Hanku. Hanka je tady s náma. Ahoj, Liborku. No nazdar. No nazdar, chlapi jeden. Už se opaluješ? To víš, že jo, chytám Já už bronz. jsem taky opálenej. Co? A jsi tam, a je tam i Meissner? Je tam Meissner? Jo, jo. Dáš mi ho, vojáka? No to by musel stát, víš, jo, boj nohy. Tak znají Ale staré, za... ještě